Martin, dá sa povedať dnes, že brankári rozhodli? Ty si zneškodnil penáltu, brankár supera trošku podcenil. Tak, bol to sice gól Karhanov, ale ako z pohľadu brankára. Tak ja si myslím, že do té doby Martin Kucera chytal velmi dobře a hra předvedl něco fantastického, kdy už vlastně ten zápas dá se říct byl remizovej. Překvapil Gómana z velké dálky gólem, který si myslím je gólem roku, protože to už si to je neuvěřitelné, jak to trefil. A je to super, za té minutě takhle vyhrady na 0 je paráda a v důležitém zápase se zlatýma Moravcema, takže můžeme být spokojení. Vraťme sa k tej zneškodenej penálty tvojej. Tak to je o štěstí, prostě zkusil jsem tuhle stranu, kopl to tam ten hráč, chytil jsem to, je to super, jako pocit samozřejmě, ale je dobře, že jsme to zvládli na ty 3 body, protože kdyby to skončilo 0-0, tak samozřejmě ta radost toho by byla menší.